nám nikdo žádné vládní angažmá nenabídl. Ani jsme o žádném vládním angažmá s nikým nejednali, protože ani vítěz voleb nám nenabídl jakékoliv vládní angažmá. To znamená, my jdeme v každém případě, my jdeme v každém případě za svým programem. Vyháníte lidi, kteří jsou slušní a rozkrádáte majetek. Styďte se. Já nemám s komunismem nic společného. Pozor. S komunismem máte jiný. Jste si udělali jiný režim. Styďte se. Odpornej. Já jsem tady chodil na tu národní v tom roce 89. To jste nebyl sám, tady byli jiní lidi. Já si myslím, že to je hamba, ne? Tady, abyste vypokládal květiny. No vidíte. Za demokracii za svobodu. Vidíte, jak to je? Takže já jsem tady 17. listopadu a od té doby chodíval, protože já jsem tady chodil na střední školu do Křemencové ulice. No proto Moment. proto. Že ano? A teď se podívejte, Já se na nic dívat nechci, pane Okamura. a teď se podívejte, že tady máme 28 let po sametové revoluci a kam se to dopracovalo, že... Fašisti tady mají pre. A kam se to dopracovalo? Ano. No vidíte, skáčete do řeči, Ano, to nejsou argumenty tohle. jak nenecháte lidem, aby se vyjádřili. Ne, nenecháme. My s fašistama. Děkuju. Hrůza. A to je právě výborný, že že tady to takhle vidíme. Tak pojďte. Návrh ministra financí Andreje Babiše na snížení DPH u piva je čistý politický populismus. Zrušíme DPH u piva a léků. Píšete tady v tom časopisu. Pivo je odměnou po těžké práci pro naše pracující obyvatele a patří k našemu tradičnímu způsobu života. Tohle není populismus. Tak já vám dám otázku. Řekněte mi třeba nějakou vyspělou západní zemi, kde je nulové DPH na některé, na určité komodity, které ten stát chce zvýhodnit. Znáte nějakou takovou zemi, když jste tak chytrej? Pane Okamuro, já se vás ptám na pivo jako odměnu po těžké tak znáte práci. nějakou zemi, kde je také nulové DPH, když říkáte, že to je populismus? Já se vás ptám na pivo. Tak já vám odpovím, protože odpověď neznáte, pane doktore, připravte se příště pořádně. Pane Okamuro, můžete odpovědět na pivo jako odměnu po těžké práci s nulovou daní? Ano, teď mi to navrhujeme, když jste si to odpovědal sám, tak nevím, co tady chcete za odpověď. Proč nulová zrovna daň, pivo? Prosím vás, nulová daň je třeba ve Velké Británii na určité komodity. Proč pivo? Protože si myslíme, že je to náš národní nápoj a že by to bylo v pořádku. Dnes potřebujeme, aby slušné a řádné mladé české rodiny mohly mít a vychovávat více dětí. A ne levnější alkohol. Ale je to alkoholický nápoj, pane Okamuro. No tak proč budete zvýhodňovat daňově alkoholické nápoje jako odměnu po těžké práci? To není populismus. Vy asi pivo nepijete. Piju víno a možná byste mi mohl dát daň nulovou i na víno. To, že jo. My to máme v programu, protože je to náš národní nápoj a já si myslím, že by to bylo úplně v pořádku. A že nějaký stát, vyspělý západní, dává nulové DPH na vybrané komodity, protože ho chce zvýhodnit pro své občany. Dělá to i třeba Velká Británie, pane rektore, abych vám tedy poradil. Dobře, ale můj názor na to, že to je populismus, mi děkuju, ponecháte. To ať vyhodnotí voliči. Na snížení DPH u piva je čistý politický populismus.